peníze. Takže čerstvé obálky bez peněz letošní. Tak Přemku, ty bav publikum a já se zatím zorientuju v obálkách a vyndám ten patřičný lístek. To je vynikající úkol. My jsme ty skupiny trošku združili, rozdělili jsme do několika, abychom tady nebyli až do pozdních nočních hodin. Čili ta první skupina je skupinou šesti odvětví. Ano, šesti odvětví, máme zřejmě správné noty. A já tady budu číst výsledkovou listinu. Za prvé pro odvětví zemědělství. A tady uspěl Stanislav Jaša, Zemědělské družstvo Budišov. Prosíme manažery odvětví, aby přicházeli sem nahoru na pódium. Po těch skupinách vás pak budeme dekorovat. Druhá skupina, výroba a zpracování zemědělských produktů. Vítězí Zdeněk Kubiska, ZNN Pelhřimov. V odvětví gastronomie uspěli pivaři Josef Vávra, rodinný pivovar Bernard. Jsme u čtvrté kategorie, výroba a zpracování textilu, oděvu a kůže. Miroslav Šrédl, styl Plzeň, výrobní družstvo invalidů. Pátá kategorie, zpracování dřeva a výroba nábytku. Martin Pavliš, Mias OC. A na té první výsledkové listině je poslední jméno, které reprezentuje chemický a farmaceutický průmysl. A tady je napsáno Jan Duspěva, Čepro. Dekorovat první skupinu manažerů odvětví přicházejí Martin Pícha, předseda Zemědělského svazu České republiky, a spolu s ním Ladislav Dvořák, manažer strategických projektů České spořitelny. Prosím slečny hostesky, aby přišli, a pány prosím, aby se ujali dekorování. Mezitím vás zpravím o tom, že vítězové dostávají křišťálový odznak soutěže, pozlacený odznak osázený českými granáty, samozřejmě taky diplom manažera roku, knížku Manažeři selvíčkem 3 s podpisem autora a vyhlašovatelů, voucher na předplatné Chia News na 2 měsíce v hodnotě 10 000 korun a dál roční předplatné časopisu Ekonom. Část z nich, část pak dostává Hospodářské noviny, předplatné, a nebo časopis Moderní řízení od vydavatelství Ekonomia. A ještě dodávám, že všichni budou prezentováni v partnerských médiích a v médiích vyhlašovatelů. Jenom být dobrým manažerem, jak je vidět, se vyplatí. To je cen, že to pánové jen stěží poberou. Ceny stále proudí na pódium. Jsme tedy u první skupiny manažerů odvětví, skupiny šestičlenné, kterou dekorují Martin Pícha a Ladislav Dvořák. A pánové, ještě neodcházejte, počkáme si na společné foto. I s pány předávajícími, takže až bude vše hotovo a předáno, tak prosím, abyste zaujali úhledný útvar, protože ta fotografie bez pochyby bude zdobit vaši pracovnu. První skupina manažerů odvětví. A prosím, máš potlesk pro ně. Blahopřejeme a děkujeme.